OK, čau lidi. U dnešního videa si můj kámoš vytvořil tu hru. Je to jmenuje se Power Gun. A kde seš, bro? Aha. Už to je dobrý. A jak jsi vytvořil tu hru? Normálně to tam dáš normálně, je to tam pár věcí dám. Čekaj, já použiju s mojí malou pistolí. Ne. Ty jsi tam dobrý. Ty jsi to, že ho vyráběl. Já se schovávám docela. Já si... Oh! Kde seš? Hej! Tak jo, nechám si šanci, nemůžu používat pistol. Jak mě uvidíš, nemůžu používat pistol na 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Už jsme zůstali. Kam my? Aha. Tady jdou. What? Marko, Adame? No? A jak jsi vytvořil tu hru, to jsi vytvářel na počítači? Ano, jenom na počítači. Pojď tam na kuky, já jsem tady to byl. Tady dám zavít. A hrál to někdo? Jo, jenom nějaký můj kámoš a ty. Koukej tady, pojď se mnou, nestřílej mě. Tady, koukej, tady můj. To je policajt někde. Jo, tady, vidíš to tělo. No ale živej. Jestli tady je živej policajt. Hej! Koukej, ty tam nemůžeš jít, protože to je můj tým. Koukej, už tam jít. A jo? A taky ti můžu zabít. Tak teď si dáme 1v1. Tak jo. A teď jak to uděláš? Tak já jdu k tobě. Ne! Špatný aim. Já se nesekám. Dělej! Jo. A děláš to video? Jo, dělám. Krteček ti volá. Jaký krteček? Nevím asi. Ale já nevím, jestli tě lidi slyší, protože mám tě na telefonu. Jo, to je jedno. Bom, se nesnažím. Teď si nesnažím. Já teď si snažím. Jo? Tak schválně. Cože? Málo životů mám. Udělal turbo. No, udělal jsem turbo, no. Kde se? Já používám teď turbo. Na tebe. No, jasný. Docela dobře jsi vyrobil tu hru. Tak vylez ven. Ty jo. Dám turbo na tebe. Tak. Ej, bro. Ne, já jsem umřel. Koukej si na ty... Koukej, hra skončí, to se stane, když to reprodeš. No, mě to zajímá. Victory. Defe. Tam je Defe. Victory, mám Victory. Já mám Defe. Já mám Defe. Ty hraješ na počítači? Ne, normálně.
A chceš si zahrát moji další hru? Jo? Dvě hry. A dej tomuhle like, prosím. Jo? Počkej. Dej tomu like, prosím. Kámo, tam je napsaný 100% lajků. Ne, to je vždycky, když dám jeden, no, bo vždycky já mám jenom jeden like, to jsem já. No ale máš tam jako action not Já, ever. když dáš jeden like, dej jeden like, prosím. To nejde. Proč nejde? Mně to nejde. Počkej, ti to ukážu. Tak. Počkej. Koukni, ale jo? Já tady na to kliknu. Koukni, jo? Já na to klikám a nejde to. Tak si na to napojí ještě jednou a sám. A pak to asi půjde. Jo? Tak když zvoneček třeba. Tak počkej. Zvoneček. Jo, tak jo, počkej. Tak a tady bude moje další hra. Tak počkej, já to zkusím. Tak zvoneček. Jo, ten mám. Like nejde, ale vzal jsem zvoneček. Jo, tak jsem rád, děkuji. Tak napoj se na mě, tak to je moje další hra. A jestli mi nevěří, že to je moje hra, tak... No já to vidím dole na... Tady víš? Dole na tom Fun City. Čau. Čau. Chceš jít do McDonaldu? Počkej chvilku, jo? Tak pojď za mnou. Kde se? Jo, tam. Dám jen. Vítej do nejlepšího města. To jsi vyrobil, jo? To jsem pomalej, sorry. Já už vidím McDonald's. Nejlepšího města. Tady je McDonald's. Já už bych to... Vítej do McDonald's. Kámo, já vyrábím ty hry, ale nějak mi to nefunguje. Hele, jak vidím, tady si tu silnici trošku jako to. No, ukaž McDonald's. Tak dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Aha. Já bych si přál cheeseburger. OK, cheeseburger. Jo, tady mám ten cheeseburger. Ukáž. Chcete? Ne. Takhle. That's great cheeseburger. Dík. A tady když tak máte hernu. Jo, dík. Ukáž. Herna. A jak se do té herny chodí? Jo, můžu... Tady. Kde? Jo, tady. Dobrý. Počká. Oh. To já jsem tady... Já tam nemůžu jít. Ej, kudy půjdem dolů? Ej, já tady se bugle. Hej, já bych to tady asi už pomalu ukončil. Jak jsi dostal ven? Tak, pokud... já už to asi ukončím pomalu. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr. Pokud se vám tam něco nelíbilo na těch hrách, tak můžete napsat do komentářů a u dalšího videa čau.